Hezký den přeje Janina z Londýna. Francouzi se rozhodli, že dají okusit Britům Brexit. Tedy, abych řekla pravdu, ne úplně jenom Francouzi, především pan prezident Macron, francouzský prezident, kterému od teďka dokonce už ani BBC neřekne jinak než prezident Macron. Ach jo. V úterý se bude hlasovat, tedy 12. se bude hlasovat tady v poslanecké sněmovně, jestli Britové opustí Unii na čas, tedy 29. března, nebo jestli to třeba prodlouží, anebo jestli bude tady nějaká jiná dohoda, ale zatím se neukazuje, že by Theresa May vyjednala nějakou jinou. Takže to zatím vypadá na ten Brexit bez dohody. A to samozřejmě naštvalo pana prezidenta Macrona, čili Macarona, který se rozhodl, že oni si asi neuvědomují a musí zjistit, jaké to je, protože oni jsou tak hloupí a neuvědomují si, co by to všechno mohlo znamenat. Pan prezident Macron tedy nakázal všem pohraničníkům v Calais, aby zpozdili veškeré trajekty, lodí, a aby zpozdili Eurotunel, aby tam udělali umělou zácpu, až minimálně o zhruba hodinu a půl. Výsledkem toho byly zhruba 16-17 mílové fronty aut, skoro 2-kilometrová fronta čekajících lidí v Paříži na vlak, který projíždí Eurotunelem, tedy Eurostar. Zatímco nikdo vlastně nevěděl, co se děje, co se stalo, tak pan prezident Macron vzkázal sem na britské ostrovy, prosím, ano, takovým způsobem se to dělá, že tohleto je ochutnávka, takhle to bude vypadat po Brexitu. Popravdě řečeno, myslím, že tím přesvědčil snad i zbylé Brity, kteří se doufali ještě něco pozitivního z Evropské unie. Co na to Britové? No tak Britové. Britové si tak nějak připomněli, že už v 17., 18. a i dalších stoletích už zažili několik, že jejich dopravní lodě zažili už několik blokád ze strany francouzských lodí, že to není konec konců nic prapodivného. No a tak nějak nenápadně vzkazují do Elysejského paláce v Paříži, jaksi, že když tak si to znova můžeme rozdat u Waterloo. Jmenuje se tak i jedna stanice londýnského metra. Jmenuje Waterloo. V Británii se pouze vyslovuje výraz Waterloo. Abyste věděli. A Angličané v celku radostně vzpomínají na tuto bitvu. Asi víme proč. No a já bych vzkázala našemu milému prezidentovi Macronovi, aby on se svou roztomilou manželkou Brigitte balili pomalu kufry. Myslím, že se jim bude na ostrově Elba líbit. Už se nemohu dočkat. A Angličani také nemyslím si, že mnoho z nich jistě dobrovolně bude držet stráž u ostrova Elba. Nesmíme historii nechat zahálet, když už se konec konců k nám tak hezky hlásí. Mějte se hezky, hezký den přeje na francouzského prezidenta poněkud hodně naštvaná Janina z Londýna.